Tak, dobrý den, večer nebo noc. Záleží, kdo jak na to kouká, na tohle video. Tak, tohle máme po prvním spuštění GIMPu a od verze 2.8 je možnost si to přepnout do jednoho okna. Všechno. Takže režim s jedním oknem. A vidím, že tři okna se mi sloučily do jednoho, což je pro práci výhodné. Tak ještě jednou, režim s jedním oknem, odškrtnu a vidím, tady mám tři okna. Tak, 3 okna. Což je pracovně velice nepohodlné. Takže já si ho přepnu do režimu s jedním oknem a mám tady režim s jedním oknem, což je výhodný. Klasika panel nástrojů, tady panel vrstev a tady další možnosti. Postupně to probereme všechno, ale teďka zkusíme si něco upravit v tom GIMPu. Otevřu si obrázek, třeba tenhle. Tak, tady vidíme pěkně zachycenýho houba, akorát bohužel jsem ho sestřelil tak nějak na to kapem. A ten okap se mi tam nelíbí a já ho zkusím zrušit. Tak, zkusím si přepnout do větší zvětšení a prostředním tlačítkem pohybuju. Tak, a všimnu si, že mám tady takhle zvětšenýho. Vezmu si LFO, což je takový nástroj. A kliknu, když držím tlačítko, tak to je vlastně výběr z ruky, což asi tak provedu. Vyjedu se nahoru a výběr uzavřu. Takže tady mám označený výběr. Překliknu si na přesunout vrstvu výběr a podobně. A tady přesunu ne obrázek, ale výběr. Vidím, že odtáhnu si výběr někam do plochy, kam se mi to hodí. Třeba sem. Použiju klávesovou zkratku Ctrl+C a Ctrl+V. Všimněte si tady ve vrstvách, že mi skočil plovoucí výběr. Takže plovoucí výběr. Tak. Zatím, když vypínám vrstvu, tak nic a kliknu si na přesun vrstvy, což znamená teďka pohybuji tím plovoucím výběrem. Všimněte si, jak mi to pěkně mizí a zkusím se trefit přesně tam, kam jsem měl namířeno. Třeba tak, asi sem. Tak. Kliknu pravým tlačítkem myši na plovoucí výběr na vrstvu a kliknu do nové vrstvy. Tak, všimněte si, že ten obrázek, že už to se trošičku zlepšilo a ještě jednou a tentokrát tu vrstvu sloučím dolů, takže mám zase jednu vrstvu. A když si všimnete, tak už vlastně část zmizla. Problematická. Já to udělám ještě jednou, třeba tady s tím spodkem, takže ještě jednou kliknu na laso a označím si, pojedu volně z ruky. Tak. Když pustím tlačítko, tak můžu vybírat normálně a výběr uzavřu. A udělám prakticky to samé. Překliknu si na výběr, na přesun, vyberu si vrstvu dám plíčko, který chci klonovat, klávesová zkratka Ctrl+C, Ctrl+V, znova plovoucí výběr a na vrstvu a přesunu zpátky do toho svého výběru. Tak. Co chci vlastně odstranit. A všimněte si, že
provedu to samý, jo, do nové vrstvy, sloučit dolů a povedlo se mi trošičku odstranit ten mockup. Tak, zkusím si zvolit teďka klonovací razítko a tady vidím, kam kliknu, tak budu vlastně klonovat. Takže zmáčknu Ctrl, kliknu a kliknu vedle a budu Ctrl ještě jednou, akorát, že si změním to na tvrdou a trošku si zvětším. Tak, to je možná moc. Kliknu a táhnu dolů tam, kam se to hodí. Tak, vidíte to a vlastně tady dělám to samý. Tak, tady si to trošičku podobně udělat tady. Trošku to pozmenším. Podobně s tím podobným způsobem pokračovat. Tady. No a problematická část byla hotová a teďka vyruším i ten zbytek. Takže ještě jednou laso, teďka už to bude méně problematický. Jedu, jeden, třetí, uzavřu výběr, vyberu vrstvu, kliknu na vrstvu, posunu, Ctrl C, Ctrl V, zpátky na přesun vrstvy, schovám, sloučím do nové vrstvy a sloučím dolů. Tak a ještě jednou, to dám ještě jednou, takže laso, kliknu, přepnu na jiný nástroj, přesun vrstvy, tak přesun výběru, Ctrl C, Ctrl V, přepnu na vrstvu a nakryju si zbytek. A pokračuju znova. Tak, do nové vrstvy sloučím dolů. Tak, a ještě mi tady něco zůstalo. Použiju klonovací razítko. Stopu si zvětším. Držím Ctrl, kliknu a překliknu. A všimněte si, že mám celkem upravený obrázek. Tak, to by mohlo být pro začátek všechno. Samozřejmě čím pro začátek jako ukázka, že se s tím týmkem dá pracovat. Tak, to by mohlo být